mnie, ode mnie, ode mnie, ode mnie, ode mnie, Hulte mnie, ode mnie, ode mnie, yeah. ode mnie. Hulte mě, připomínám, že mají makat pro nás za naše daně. Slibujou smetanu, ale ve slevě žerou stejky a nám hážou kosti a drobky. Opíkají bušty, převlíkají se za hranolky. Co to má kurva do píči celý jako bejt? Myslel jsem si, že je rok 2025. Každej komunista před 35 lety měl vyset. Měla stříkat krev, ne žádnej samet. Co ti myslíš, že nevěděl, odkud byly bitcoiny? Jak vám to má po tomhle zas někdo hodit do urny? Jeden nechá na hajzlu gun, druhej doup moje nervy. Okrádáte nás a za to si zvedáte platy. Hranatec a Japonec to ani nekomentuju. Dávno je tu válka, naštěstí jen v kyberprostoru. Dělají z lidí zombies, možná už mají i tvou tetu. Já znám hodně lidí z Ukrajiny, Sláva jejímu lidu. Čína šmíruje přes TikTok, vy tam lezete oslovit idioty, tak děláte ještě větší ze sebe. Postrádáte úroveň, jste paraziti, styďte se. Nevidíme lity, nedivím se jim, že nechce se. Kdo normální by taky chtěl dělat tuhle práci. Nemám iluze, že půlka z vás jsou mafiáni. Ostatní by chtěli, ale jsou jenom G's wannabes. Většina tam přišla zalejvat svůj vlastní biz. Půlka spektra jsou v podstatě novodobí nácci. Businessman, co vymyslel cestovku pro plišáky, ale neprosadil žádnej zákon za 11 let. Hlavně, že si v Praze postavil svůj vlastní hrad. Je jim jedno, co se stane s touhle zemí. Tunelovat rozpočet je jediný, co umí. A my si dál necháváme mazat mrtku kolem huby. A dotace tečou jak kyanit, peč v obory po skalinách šumí. Pravidlo 1, nikdy nepřiznej, že jsi estébák. Když se tě na to budou ptát, mluv o kravinách. Obvinuj ostatní z toho, co si sám nedotáh. Když je ti 60, dělej, že jsi puberťák. Tyhle ty volby můžou být poslední, nebo aspoň poslední, když jsi svobodný. Poslední šance, kdy tvůj hlas není bezcenný. Jakmile to tam hodíš, máš to sečtený. Jak si mám vybrat, komu to mám hodit? Jedni mě chcou prodat, druzí chtějí mý brachy. Někdy musíš bojovat, i když nechceš válčit, aby ses mohl válet v pohodě doma na gauči. Můžeš si být jistý, že to může skončit mnohem hůř. Příště už se tě taky nemusí nikdo ptát. Vždycky se podívej na toho, komu dáváš nůž. Nejde to vrátit zpátky, tohle není hra. Polovina národa by chtěla návrat totality, aby už nemuseli závidět sousedovi. Hlavně, aby kdo maká, se nemělo moc líp než oni. Umí se jen vyhnout zodpovědnosti za vlastní chyby. Sami si můžou za ty svý prochlastaný životy. Úspěch není náhoda, za vším je dřina a slzy. Důchodci je volí za koblihu, ale žít v tom bude my. Chceš, aby tu vládli zas ty komoušský kurvy? Pravá mafie sedí ve sněmovně, řeší, jak si rozdělí naše daně. Každý z nich je špiravej, se krejou vzájemně. Jestli dopadnem jak Slováci, tak zdrhám ze země. Stejně většina tracků, co vyjde, sere mě. Prázdný fráze, co zní jak slipitý verbeže. Předvažování a lezení do prdele. To je to, co primát nikdy dělat nebude. Ode mě, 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 ode mě. Chcete vyžívat, ode mě, chcete mít makat, ode mě, chcete zadarmo byt, ode mě, chcete mít klid, ode mě, jsem upřímnej, ode mě, jsem poctivej, ode mě, jsem něco jako mámu, ode mě, ode mě.